Dámy a pánové, vítáme vás u speciálního dílu rozehry. Dostala se nám do rukou konečně po dlouhém čekání týdenní FIFA 20 a my s Lukášem jsme se rozhodli, že si ji tady zahrajeme, konečně nás uvidíte hrát proti sobě, jak to vypadá a uvidíte, kdo je lepší, samozřejmě já, a řekneme si, co se nám líbí, co je jinýho a tak. Já bych chtěl jenom říct, že Honza už to hrál včera. Já to budu hrát poprvé v životě a stejně výsledek bude takový, jaký bude. Když si dáš Inter, tak to já přemýšlím, člověče. Já jsem slyšel, že na Inter platí Slavia. Jo, ty si teda věříš, kámo. Sešívaní. Hnedka tady vidím. Ten design je takhle celý šedý. Mm-hmm. To je blbý. To by se to nelíbí? Ne. Mně to jako přijde v pohodě. Dřív to bylo jako kdyby ty hráče dával na hřiště a teď je dáváš někde na škváru prostě takový, jo. Mně se líbí, kámo, že ta FIFA má vždycky jako dobrý soundtrack. A co jsem slyšel tady, co jsme jako, když jsme hráli, tak to si dřív stále, jsou tam některé písničky, které se si stáhnu a budu je poslouchat. Ale koukám docela, hodnocení těch slávistů jsou já jako jsem čekal, já na jsem moje, čekal na vyšší moje trochu možná, no. Třeba Masopust jsem čekal, že bude mít víc, třeba 77 nebo tak. Ale podle mého názoru je to hodnocení dobrý, jako. Tak jo, good luck. Ach, koho nám, to sem čertě nesou. Zdár. Zdár. Tady nám přišel zrovna majitel Fifi. Děkujeme Karlovi Fischnerovi za zapůjčení. Co mě štve, tak furt ten trenér, jako. Pořád. Nedá se s tím nic? Hele, jestli náhodou by někdo věděl, napište nám, jak s tím pryč. Prosím. Nejrealistější. Boža. Zbořil, zbořil. Boža na Nika. Niko hnedka zkusíme levou ze startu. Co jsem zatím zaregistroval, tak jako fakt musíš být v těch přihrávkách přesný. Je to obtížnější, no. A já jsem to říkal, když jsem to hrál poprvé, že mám pocit, jako bych měl tu hru prostě víc v ruce, jo. Že přesně tohle z toho, že když jsem v tom vápně, tak fakt ty hráči poslouchají rychle. Jako třeba tady Peter. Třeba tady Peter, který to tady přiblaží svýmu kamošovi, ale to bylo velice špatné zakončení. První byl, že na moje šance ve FIFA 20 skončila teda takovým způsobem střelou do prostřed branky a tady Koli. Ale už si zkoušel hrát za Juventus? Jo. Tady je Romelu Lukaku. Je Monte Calcio? A je tam, jsou tam jako normálně hráči mají svá jména, jo? A tady Inter! Poprvé udeřil. Krása. Hovorka vůbec nevěděl, co s tím. Já to hezká střela. Ještě nějak jako hodnotíš nově ten herní projev, nebo? Člověče. Mně to přijde dost podobný. Ještě jsme tam nestříleli jsme žádný přímák, ani dostal jsem. Já si to tak úplně jako nepoznal, nejsem žádný profi hráč. Taky jako. Jsem tady rekreační a rozhovorový hráč. Člověče. Zvažuju, že asi na tebe hodím si trošku ofenzivní styl, protože jako to je. Inter by měl podle mě hrát trošku otevřenější fotbal proti Slávce. Ne, že by betonoval, ale je to takový opatrný, zbytečný. Co to ty malič vedu? Já bych chtěl hrát prostě fotbal, jo. Tak protože se k němu nedostaneš, tak já se to nemůžu, vole. Tady Lukaku. Čověče. Politano, 2-0. Možná to nebude nejlepší ten ofenzivní styl proti Interu vytáhnout takhle ve finále Ligy mistrů. Proti mně. Jo. Jestli je bol 6 na 8 minut, tak se máme těšit na hodně gólů. Protože Slavie Praha je zatím marná. Teď začnu přestat vykládat kraviny, až se soustředit. Takhle tam nemůžete toho online-ku nechat. Co to je za nahrávku?
Jde to tak jakoby později od nohy ten míč v té 20. No a tak to právě si nemyslím. Mně přijde, že to fakt reaguje rychlejc. Možná tobě to nepomalej co od nohy, vole. Co to říkáš, že to je pomalejší, tak si proti řečíš trošku na to tady. Ja, pozor! Tolik tutovek, co jsem mi zazděl. Tak to bylo hezký. To bylo. A dá si krásná akce, už končí gole! Niko Stanču. Já chtěl bych vidět jako Nikolaj Stanču. A jak říkáš, ještě uvidíme hodně gólů. Shit, ty. A pojď. Koukej, jak ho vezmu přes párky. Ne, musím. Těším se na poločasové statistiky, na to, jak mě střeli. A mých 10. To jste si mě štěstí, kámo. To jsem teda měl. No tak to ne, to ne, to ne, to ne. Ah! Tak jo. Vamos! Ještě jsem mohl dávat pod sebe, ale... Už jsem měl napřáhnout to. 2-2. Já koukám, no. Kostanču, Mick van Buren. Pěkně, do poločasu. Co na to říkáš, Honzo, jak hodnotíš první náš žádný poločas ve 20? Tak musel jsem tě nechat nadechnout, aby jsi nebyl smutnej. Počkej, počkej, počkej. Díváme se na to. No, zase tak. No. Vypadá to, vypadá, že Inter mě nepotvrzuje a roli velkého favorita. Určitě. Handanovič je velké štěstí. Slavia se s postupem času začíná otrkává se dostávat čím dál tím snadněji k brance Interu Milan, což je pochopitelné samozřejmě. A podívejte se na to! Otočka, otočka, otočka. No, tak ještě není konec, mám před sebou celý poločas. A akce jako přes kopírák, takhle se prostě Slavia dokáže dostat kombinační hrou na malým prostoru. Je tam Javorka. Tady už jsem myslel, že Romelu Lukaku konečně zase udeří. Kolik? Tlak Interu. Už by? Už by místo Traorého, Jusuf na hrot. A jinak nechám tam toho Suka přece. Co to je za formaci, ty vole? To hrať celou dobu? No právě, že... Právě, že bych neměl. Takhle to má být, no. Kopni si to na tu přední tady, holokýs. Tři. Škrinár, slovenský legionář ve službách italského Interu. Snížil, srovnal na 3-3. Yes! Tak teďka uvidíme nový přímý kód, jak to je udělaný ve FIFA 20. Co je to? Bude kopat Alexis Sanchez. Co to je za hloupost? Jak to funguje? To snad ne. Cože? Co takhle vypadají nový přímý kopy, mně se to moc líbí, protože konečně... Konečně můžeš kopnout, abys trefil branku. Přesně. To ti gratuluju. Ale dívejte se. To je Lukáš Masopus! A nic. Pravda, že Honza na ty přímáky nebyl extra dobrý. Viděli jsme.
Zatím jsem ho viděl dát z přímého kopu gólu. Nikdy. Nula. Slovy nula. Takže tohle by mu mohlo hodně pomoct. FIFA kariéře. Offside. Proč je ten Lukaku prostě? Proč? Hlavně, proč to ten rozhodčí nezvedne rovnou? Čum? No, tady jasně jsem v klidu vystoupil, ale na co ten rozhodčí čeká? Na co máš ten praporek? Politán, pojď, ty seš rychlej, vole. No, tak to faul. Dej to písni. Teď máváš hned tam tým praporkem. To nejde přepnout, jo? Co? Na pohled. Ne. Tak to je, tak to nevím, co mám dělat. To já vůbec takhle nikdy nekážu hrát. To fakt nejde, jo? Jelej. No tak co mám dělat? Já jako? Zdržuješ, ty vole! Zdržuju! No, dívej se, jako co to je, co to je. To nesnáším tyhle ty dálkový přímáky. Dálkový. Přímáky z velký vzdáleností kopat s touhle kamerou. No, a jak to pak může dopadnout? Ty vole. Tak to ne, to je teda za mě velká ztráta. Škriňář. Zazdil hřebík do země. Zazdluk. No. Výborně! Výborně! Ukázkově, ty vole. Na poslední chvíli. A ťuk! A pojď! Pojď maso. Offside, offside. Ha, jasně, offside, to jo. No, nechci nic říkat, pane rozhodčí, ale už jsme rozehrávali, tak bylo dávno vypršený čas. Hochu. Ukažme ty statistiky ještě si na chvilku, jenom tak bych je chtěl rozebrat. Docela vědomé. Jako... Dejte, že spolu hráli dva velký evropský týmy, no. A čerstvý nigerijský reprezentant Peter Olaenka si jde čerstvý, pro penaltu. Jo? Jo, teď dostal nominaci poprvé. Jo, takhle, já jsem prostě jako, že přišel čerstvě do hry, vole. Úplně umírá. Ne. A je tady zase Peter. On sice už běhá celý zápas, 98 minutu, ale má ještě energii na rozdávání. Dívej se, co udělá s tou obranou Interu. Slavnýho, italskýho, milánskýho Interu Peter Olaenka! Stá minuta utkání. Úplně neuvěřitelně teď obránci Interu propadli, úplně neuvěřitelně. Skoč to, vole, nech si se na to koukat. Jak se mohlo takhle neohrabaně se dostat ke gólu, jako. Tomu vážně nerozumím. Ale dobře. Stěžovat asi nebudu. Já ti děkuju. A vedu. Špatný. Vladeva čerstvej. Už se ten, ty vole, ne, nebudu zprostej, ne. Klidu na rožek. Bum. Proč to zahrál tak kokocky, vole? Rozhodčí, mohl nechat. Dobrý, vedu, nebudu se rozčilovat. Mám jenom jedny nervy, nebudu se stresovat, ale jemu to necháš, ty vole. Ještě rozehrát přijímáč, mě nenecháš, nevadí. Nevadí, v pohodě, beru to. Inter. Má víc peněz. Fál. Zkušeně. Ševčí za cenu žluté karty, ale to je v téhle fázi tkání už skoro jedno. Důležitý je, že zastavil akci, no a navíc Inter rozehrál prahbíně, mizerně, špatně. A z toho těží Soufi, Yusuf, Nacufa. A tu běží, dá pod sebe, Ševa vystřelí a potom, co si připsal tu kartu, si připisuje pátýho góla a Slavia dala Interu bura. Já mu jako, to vůbec neposlouchá ten ovladač, tam jsem to vůbec nechtěl hrát.
Dobrý, jako já se na to nepotřebuji koukat furt. Ale já to přepínám, v pohodě. Já myslím, že trpíš zavelí trošku dozadu teď. Jo, přece jenom otevřenou partii jsme hráli 110 minut. Ale. Ach jo, ty vole, ach jo. Ach jo, teda fakt. Já ti za chvilku začnu, že si přát, ty vole. Holí. Hraju ultra ofenziv. Niko. Klídesu na Hužbyho. Hužby. Prorazí. Vystřelí. Ještě zkusí. Nevadí. Handanovič ve vápně. Co blblé, type, když mám ještě mrtě času. Ty vole, na dva goly. No to jo. Sečum. To je jeden. To ještě jeden. Pojď, ber balon, pojď tam, vole. Pojď tam, ber balon, okamžitě. Godín. 1.17, ne 1.18, škoda. Já myslím, že to budeme hrát v klidu od základu. Nebudeme nikde spěchat. To je snáší, to je ty hajzlíky. To je šaková partie, prostě. No, já nemám kam spěchat, já si tady v klidu zalezu. Tak nezalezu se takhle. On to nepísk? To si děláš prdel, ne? Jako zápas.